Bang lidi, dneska si ukážeme to, jak se tomu říká, Skyblock. A nebo dneska si ukážeme různé prostě takové ty vymoženosti, třeba jako klasickou pastičku, na blbečka nějakýho blbila. Třeba použijeme pana Testra, kterého si jak pak tak doufám, že tohle je to tak. Jo, co je tohleto za svět? Jo, to je tenhle. Tak to bychom si mohli ukázat. To mi ukázal kámoš, je to teda pěkně epický, jo. Mezitím, než půjdeme, si vememe klidně Stonebricksy, si připravte. Pak si připravte, jak se to jmenuje, ty vole. To nebylo na vás. Vodu. Připravíme si vodu. Ovečky. Zamějeme blby. Takže dáme asi nějak takhle. Se to pokuste dát, je to jakoby padací, jmenuje se to, já tomu říkám padací, jak se tomu říká, padací něco prostě. Třeba když máte nějaký survival, nějaký velký dům, tak můžete prostě tohle použít a je to dobrý. Můžete to udělat z čehokoliv, kromě z písku. To by bylo pak pěkně blbý, protože dole budete kopat nějaký věcičky. Tak pak si tady teda uděláme nahoru. Musíme počkat. Teď spadneme. Pak si když tak asi jste si všimli, mám ten, ježiš, jsem trošku překopal. Mám single player commands, ale já si ho vymažu na příští díly. Semka si dáme nějak tak asi sem. No, sem bychom mohli, dáme done. A na to dáme vodu. Nebojte se, nespadne, jo? A prostě neubere to ani vláseček, ničeho. Tady si prostě uděláte nějaký takovýhle ty kravinky, jak si tady prostě děláte. Dělají lidi takhle, nemyslím zrovna vás, moje posluchače, posluchače ne. Je to crazy, já to vím. Dáme game mode, teď by po mně mohli jít slimové a to je jedno. A teď se koukněte. No prkna, mně se to nezaplo. Jak to, že to nešlo? Neměl jsem tam nějakou chybu? Jo, takhle jsem game mode. Teď se já jsem level 4. Hej, já mám vajíčko. Ty vole. A rychle zdrhat. Nemůže na mě. Blbej slim. Já jsem debil. Dáme game mode. Teď si vyletíme do prdele. Mluvám se za prostá slova. Už jsme nahoře? Hej, ten týpek tam pořád je, jo. Tak musíme ho nějak zničit. Vypadni. It's crazy. This is crazy. Takový krásný a taky mu dáváme prostě, jo. A je po něm. A tyhle dva malí ty mě nezajímají. Čumte se, jo, čumte. A neubere se mi ani vlásek životku, jo. To je úplně epický.
Dáme běžně zase chyba. Game mode. Spadnem. Vidíte, ani kousek živutku. Mohli bychom si... Teď se trošku necháme zabít. Jak to, že ne... Do prdele, au! Ne! Ne, to bolí. Ne, ne, ne. Nechte mě. Já budu hodnej. Nechte mě. Prosím. Jste blbý. Nemůžete vůbec ubírat až tu. Vy takhle, jo. Si až takhle dovolíte, kde jsou. Co to bylo? Jo, tady se vrhla na mě nějaká armáda nějakých malých hajzlů, tyjo. Ty debile jeden. Hnusák, jestli teďko umřu normálně, tak je to v prdeli. Dáme Ne, to jsem nechtěl! Ty vole, Musím si tam dojít pro věci. Cože? Ty vole, tak to je epic, tyto skin. No to je jedno. Ukážeme si... Ukážu vám prostě, jak je blbá čeština v tomhle. To je taková... No ty vole, textur. Koukejte se, ty vole. Dáme kreativní mod, jo, čumte se. A ne, tak zároveň vidíme se u budují terén, tak to je jedno. Tak čau lidi, uvidíme se v dalšího dílu a to vám asi natočím.